V minulém Loskutákovi jsme si povídali o tom, co dělat, aby naše kočička byla zdravá. Dneska se budeme bavit o těch samotných zdravotních problémech. Paní doktorka Martina Načeracká a Můňa, diabetička. Ale o tom až za chviličku. Paní doktorko, pojďme si říct, jaké nejčastější zdravotní problémy můžou kočičky trápit. Tak jedním z nejčastějších problémů, jak jste jmenoval, je třeba diabetes, protože tahle ta kočička je velmi obézní a obezita už je brána jako nemoc. Málo klientů si to uvědomuje, ale může kočičku tím, že ji budou překrmovat, dovést až do tohoto stádia, ve kterém je Muňa, že skončí na inzulínu a na dietě. Takže diabetes, to znamená, že je překrmujeme. Nemusí to být jenom překrmováním, ale úplně stačí, když ta kočička dostává špatné krmení, které je tvořeno hlavně z cukru. Co dál? Další nemoci jsou třeba osteoartritída, kterou tato kočička pravděpodobně má. Takže když si představíte staršího člověka, který se velmi pomalu pohybuje a má bolesti, tak to jsou ty kočky. Mm-hmm. A bohužel se o tom vůbec nemluví, protože kočka téměř nedává najevo svoji bolest. A já vám můžu ukázat tabulku. Sám vidíte, že to téměř není vidět, ale toto už je tabulka hodnocení bolestivosti u koček. A když má uši vstřímeně dopředu, tak nic nebolí. Když je má trošku do strany, tak už bolí. Když je má takhle téměř na placato, tak i má opravdu velký bolesti. Tady tenhle ten obrázek ukazuje ksichtík. Když ho má normálně narovnaný, tak ji nic nebolí. Když ho má trošičku spláclý, tak už něco bolí. A když ho má úplně, řekla bych, že to je asi tak, jako když uděláte jau, tak tohle to je ta kočka v téhle fázi. Mm-hmm. A tohodle si klient téměř nevšimne a ta kočka má roky potíže. Ono se to projevuje tak, že ona se začne trochu méně pohybovat, už si nevyskočí, kam si vyskočila. A to jsou jediné známky toho, že kočka trpí onemocněním kloubů. Takže máme klouby, co dál? A potom tlama. A tato kočička má velké potíže, protože jí bolí dásně. Záněty? Ano, má záně dásní, což je u kočičky s diabetem velký problém, protože jakýkoliv zánětlivý proces u takovéto kočky zhoršuje rezistenci na inzulín. To znamená, že ten inzulín, který ona dostává, u ní nefunguje tak dobře, jako kdyby měla tlamu v pořádku. Dá se to nějak ještě vyřešit, ten zánět? Dá, je potřeba u ní provést ošetření zubů. Což je možné provést pouze v anestezii. Takže je mnohem lepší, když majitel se o ty zoubky stará každý den. Čistit. Ano. Takže tlamičku jsme taky nějak tak jako letem světem projeli. Jaké další problémy často trápí kočičky? V podstatě druhou nejčastější příčinou smrti u kočky jsou ledviny. Že umře na selhání ledvin. A proč? A protože kočka je pouštní zvíře, které nemá úplně až tak potřebu pít. Takže když jí krmíme celý život pouze granulemi a nesnažíme se jí nějak vést k tomu, aby více pila, tak bude mít potíže, protože ty ledviny více zatěžuje. Promiňte. A jak to máme dělat? Jako, když jí tam dáme misku, tak to nestačí? Ono, každá kočka preferuje něco jiného. Některá fontánku, některá vodu z kohoutku. Jo, to je pravda. Přesně tak. A teď máme starší kočku, která už může mít problémy s krční páteří, protože tam má tu artrozu, takže ona se nedokáže nebo i s lokty, takže ona se nedokáže ohnout k té misce. Mm-hmm. Takže ona na tažených tlapkách se snaží napít a nejde jí to. Takže už se radši nenapije. Už ano, už kvůli tomu může mít potíže. Dalším problémem je, že lidé často nepřizpůsobí tu domácnost té kočce. Takže jí zakazují chodit na kuchyňskou linku, na stůl, ale kočka je zvíře, které je zvyklé pohybovat se po výškách. A teď, když bude psychicky trpět, může trpět na močové potíže. Ještě nejenom ty ledviny, ale ještě močový měchýř. Takže oni jsou schopné mít kvůli psychickým potížem potíže s močovými cestami, záněty. Bolí je to. A ty majitelé mají tendenci za to trestat ještě ke všemu. No a napadá vás ještě něco důležitého z hlediska zdraví kočky nebo z hlediska těch nemocí, co bychom ještě měli zmínit, než se rozloučíme? Určitě bych zmínila to, že je dobré mít cítě v oknech, protože kočky nevědí, že se z oken neskáče, když tam letí ptáček nebo motýlek. Takže úplně zbytečně potom řeším kočku, která skočila ze 4. patra nebo z 10. patra. Z 10. patra už moc neřeším, protože to většinou nepřežije, ale ze 4. patra si třeba může zlomit obě nohy, rozlomit si čelist a potom ten majitel zaplatí desítky tisíc za operace, které jsou úplně zbytečné. Paní doktorka, já vám mockrát děkuju a my se příště můžeme těšit na zajímavé povídání o kočičích plemenech.